A začíná přemlouvání Tomíka, aby šel a převlékl si pyžamo. Je už 9 hodin a Tomík tady sedí v pyžamu. Tak Tomíku, jdeš se převléknout? Nejdeš? A proč? Ty budeš celý den v pyžamu? Jo. Ty budeš celý den v pyžamu? Jo. A to budeš v pyžamu i ven na zahradu? Jo. A to budeš v pyžamu i se podívat třeba na Arouše? Jo. Jo, no to bude ale paráda teda. A jaký máš důvod, že se nechceš převlíknout? Že chci být plný venku. Tomu nerozumím. Jdeš alou. Tak dělej, jdi se převlíknout, říkám to naposledy. Dej budovu. Převlíknout! Konečně se začal převlíkat. Po minutě přemlouvání.